Divadlo Pohádek uvádí Pohádky do ouška. Karel Jaromír Erben, Jezinky. Čte Rostislav Trtík. Byl jeden chudý hoch sirotek, neměl otce ani matky a musel jít sloužit, aby byl živ. Dlouho chodil, nikde nemohl služby najít, až jednoho dne přišel k nějakému stavení o samotě pod lesem. Na prahu seděl starý dědoušek, měl místo očí v hlavě tmavé důlky, kozy v chlívku mečely a dědoušek řekl: rád bych vás, ubohé kozičky, na pastvu dovedl, ale nemohu, nevidím, ani koho nemám, abych ho s vámi poslal. Dědoušku, pošlete mne? Ozval se hoch. Já vám ty kozičky budu pást a vám taky rád posloužím. Kdo pak jsi a jak se jmenuješ? A hoch mu všecko pověděl a že mu říkají Janeček. Dobře, Janečku, vezmu tě a nejdříve mi ty kozy na pastvu vyžeň. Ale tam na tu hůrku v lese jich nevoď, přišli by na tě jezinky, uspali by tě a pak by ti vyloupali oči, tak jako mě to udělali. Nic se, dědoušku, nestarejte, odpověděl Janeček. Mně jezinky oči nevyloupají. Poté pustil kozy z chlívka a hnal je na pastvu. První a druhý den pásl pod lesem, ale třetího dne řekl sám sobě: což bych se bál jezinek? Poženu, kde je lepší pastva? Pak si uřízl tři zelené proutky ostružiny, schoval do klobouka a hnal kozy zrovna do lesa na tu hůrku. Tam se kozy rozběhly po pastvě a Janeček si sedl do chládku na kámen. Dlouho neseděl a nenadále, kde se vzala, tu se vzala, stála před ním krásná panenka. Celá bíle oblečená, vlasy po zádech pěkně rozčesané, černé jako havran a oči jako trnky. Pozdrav pán Bůh, mladý pasáčku, povídá. Hleď, jaká to jablíčka rostou v naší zahrádce. Tu máš, jedno ti dám, abys taky věděl, jak jsou dobrá. I podávala mu krásné červené jablíčko. Ale Janeček věděl, kdyby to jablíčko vzal a snědl, že by usnul a že by mu potom oči vyloupala. I řekl: děkuju pěkně, krásná panenko. Můj hospodář má v zahradě jabloň. Rostou na ní ještě pěknější jablíčka. Dost jsem si jich najedl. No, když nechceš, nebudu tebe nutit, řekla panenka a odešla. Za chvíli přišla jiná, ještě krásnější panenka, měla v ruce pěknou červenou růži a řekla: pozdrav pán Bůh, mladý pasáčku. Hle, hleď, jakou jsem támhle na mezi utrhla krásnou růžičku a jak pěkně voní. Přivoň si taky. Děkuju pěkně, krásná panenko. Můj hospodář má v zahradě ještě pěknější růžičky. Navonil jsem se dost. No, když nechceš, nech tak, řekla panenka celá rozhněvaná, obrátila se a zas odešla. Po některé chvíli přišla třetí panenka, nejmladší a ze všech nejkrásnější. Pozdrav pán Bůh, mladý pasáčku. Děkuju pěkně, krásná panenko. Věru, švarný si hoch, řekla panenka. Ale byl bys ještě heštější, kdybys měl vlásky pěkně učesané. Pojď, já tě učesám. Janeček neříkal nic, ale když panenka k němu přikročila, aby ho česala, vzal z hlavy klobouk, vytáhl z něho jeden proutek ostružiny a šup, uhodil panenku po ruce. Panenka dala se do křiku: och, pomozte, pomozte! Začala plakat a z místa se nemohla hnout. Janeček nedbal nic na její pláč a svázal jí ostruženou ruce.
Tu přiběhly ty druhé dvě panenky a vidouce sestru chycenou začaly Janečka prosit, aby jen rozvázal a pustil. Rozvažte si ji sami, řekl Janeček. Och, nemůžeme, máme měkonké ručičky, popíchali bychom se. Ale když viděli, že hoch jinak nechce, šli k sestře a chtěli ostružinu rozvázat. V tom Janeček přiskočil a šup, šup. Uhodil je taky proutkem a pak jim oběma svázal ruce. Hleďte, mám vás, vy zlé jezinky, co jste mému hospodáři vyloupali oči. Poté běžel domů k hospodáři a řekl, dědoušku, pojďte, našel jsem někoho, kdo vám zas oči vaše dá. A když přišli na tu hůrku, řekl té první jezince, teď mi pověz, kde jsou dědouškovi oči. Nepovíš-li, vhodím tě tuhle do vody. Jezinka se vymlouvala, že neví a Janeček ji chtěl vhodit do řeky, co tam pod hůrkou tekla. Nech mne, Janečku, nech mne, prosila jezinka. Já ti dědouškovi oči dám. I vedla ho do jedné jeskyně, kde byla veliká hromada očí. Velikých i malých, černých, červených, modrých i zelených a dvě z té hromady vybrala. Ale když Janeček je dědouškovi vsadil, začal ubohý naříkat. Och, běda, běda, to nejsou moje oči, vidím samé sovy. Janeček se rozhněval, jezinku popadl a vhodil do vody. Potom povídá té druhé, pověz ty, kde jsou dědouškovi oči? Ta začala se taky vymlouvat, že o nich neví, a když jí hoch pohrozil, že jí taky do vody vhodí, vedla ho zas do té jeskyně i vybrala mu dvě jiných očí. Ale dědoušek zase naříkal. Och, to nejsou moje oči, vidím samé vlky. I stalo se druhé jezince tak jako té první, jen se nad ní voda zavřela. Pověz mi ty, kde jsou oči dědouškovi, řekl Janeček té třetí nejmladší jezince. Tu ho taky vedla k té hromadě v jeskyni a dvě oči mu vybrala. Ale když byly vsazeny, zase dědoušek bědoval, že to nejsou jeho oči, prý... Vidím samé štěky. Janeček vydá, že ho též obelhala, chtěl jí taky utopit. Ale jezinka prosila ho s pláčem. Nech mne, Janečku, nech mne, já ti ty pravé dědouškovi oči dám. I vybrala je ze spodu celé hromady. A když Janeček dědouškovi do důlků vsadil, vykřikl dědoušek radostně. To jsou moje oči, chvála pánu bohu, teď zas dobře vidím. Potom Janeček a dědoušek byli spolu dobře živi. Janeček pásl kozy a dědoušek dělal doma syrečky a pak je spolu jedli. A ta jezinka potom už nikdy víc na té hůrce se neukázala.